Takže vajíčka máme, cukr máme, kde je ten s tou moukou takovou dobu? Už letím! Jejda, to jako vážně. Jo, mouku nemáme. Tak začneme třeba čokoládou, to by mohlo být snadný. Tak jo, ať se nenervuju. Kde je ta čokoláda? Bík. To jak, já o tom nic nevím. Ne, to bík. To se mi snad vážně jenom zdá. Co je tohle? Křůvky? Střelec dává přehazku. Sypíš, házej to sem. Tak jeden, moc že to nechytíš. A ne, teď hlavně nenápadně, jo? Zdrháme. Lidi, mrkejte na tohle. Počkat. Aha, já jsem si myslela, že se mi to povedlo, ale očividně se někde stala chyba. Tohle mi nejde, takže mě to ani nebaví, nazdar. Počkat, nepekli jsme mafiny. Původně jo, ale očividně to nevyšlo. A během natáčení tohohle videa jsem upekla mafiny, na kterých je napsáno 200k. Vím, že se mi moc nepovedly, ale snaha se cení a ještě jednou vám vážně moc děkuji za 200 000 sledujících. Bez vás bych nikdy nemohla dělat to, co dělám, nemohla bych potkávat skvělý lidi, se kterými jsem měla možnost se seznámit, takže vám ještě jednou opravdu moc děkuji a hrozně